Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu EquiTV. Dnes jsme ho celý natáčeli ve Slatiňanech v rámci druhého pokračování ozotajské části zimního jezdeckého poháru Jump and Drive Winter Tour 2015. V rámci druhého vozatajského závodu, zařazeného do seriálu Jump and Drive Winter Tour 2015, zavítali v sobotu 28. února desítky jezdců a stovky diváků do krásného prostředí Hřebčína ve Slatiňanech. Ve čtyřech vypsaných soutěžích se tam sešlo neuvěřitelných 46 kočárů. Soutěže byly tradičně vypsány jako dvoukolové, kdy výsledné pořadí určuje součet trestných bodů z obou kol. Na programu byla kromě tří bodovaných kategorií také soutěž dvojspřeží pony a jedním z vozatajů, kteří podali vyrovnané výkony v obou částech závodu, byl Milan Finger. Celkový součet 174,28 trestného bodu mu stačil na druhé místo. Monika Pospíšilová zazářila stejně jako během prvního letošního závodu v Hradišťku Sadské. V obou kolech jednoznačně porazila své soupeře rychlou jízdou s jedinou chybou a dojela si pro vítězství. Stejně jako na Hradišťku i ve Slatiňanech vítězí Monika Pospíšilová, tak jak vám svědčí zdejší hala? No, o poznání méně než ta Hradišťku, bylo to vidět hlavně v té první jízdě. Ty koně byly, nejsou zvyklí, my nemáme možnost jezdit v hale, takže byli z toho překvapený, z toho malého prostoru, ta druhá jízda už byla lepší. Jaká byla trať, jak se vám líbila? Byla dobře, se jezdila, maratonová překážka nabízela varianty, my dneska jsme vzali kočár bez nadbíhání, takže jsem musela volit delší nájezdy, ale jela se hezky. Na Hradišťku byly dvě maratonské překážky, ta je dnes jenom jedna, jak je to velká výhoda, anebo naopak nevýhoda? Popravdě já si nedovedu představit, že v téhle malé hale by byly postaveny dvě. Startovní pole, jaké se sešlo dnes ve Slatiňanech? Celkově si myslím ten počet asi 47 nebo 6 startujících je úžasný. V těch ponícákách já jsem ráda, že se aspoň sejdeme 3-4, protože ty nejlepší zatím halovou sezónu vynechávají, nechávají koně na venkovní sezónu, no tak uvidíme, jak to bude na těch venkovních. Soutěž jednospřeží již byla součástí Jump and Drive Winter Tour, takže jezdci bojovali o cenné pohárové body. Skvěle zahájila Markéta Sedlinská a vytvořila si výbornou pozici do druhé části závodu, kam postoupila z druhé příčky. Na podruhé se jí však vůbec nedařilo. Třikrát chybovala a to ji odsunulo až na celkové 12. místo. Libor Kurka naopak nezahájil nijak brilantně. Do druhého kola postoupil ze 7. místa, ale poměrně zdařilá druhá jízda a chyby soupeřů mu nakonec vynesly 4. příčku. Pěkné výkony předvedl Karel Nývlt. Na překážkách ani jednou neinkasoval, takže jeho výsledek tvořil součet dosažených časů bez přičtených penalizací a vystoupal nakonec na 3. stupínek výsledkové listiny. Hned dvakrát zapřahal v soutěži jednospřeží Pavel Drbolhav. S oběma koňmi zvolil vysoké tempo. S Radanem ovšem v prvním kole chyboval a skončil nakonec druhý. Sám sebe pak porazil s Jasmínou. Zajel s ním dva vynikající časy a nedopustil se ani jedné chyby. Právem tedy bral plný počet pohárových bodů a ujal se průběžného vedení v žebříčku zimního jezdeckého poháru ve své kategorii. Pavel Drbohlav, králem v dnešní kategorie jednospřeží. Bylo to vážně tak snadné? Ne, nebylo to snadné, konkurence je velká. První a druhé místo v cíli, kdo bys to čekal před soutěží? No, po prvním kole jsem říkal, že bychom mohli být na bedně. První kolo měla skvělé Markéta Sedlinská, bohužel to druhé kolo jí úplně nevyšlo. Jaký to byl na vás tlak před druhým kolem? No ani tak ne, já jsem věděl, že už po Hradišťku jezdila dobře v tom Hradišťku a já si myslím, že to už je pak o zkušenostech a náhodě. Před soutěží, před prvním kolem, koho byste označil za největší soupeře? Tak určitě o tu Bareše, tomu to v Hradišťku vyšlo, jsme byli až třetí, ale každý závod je jiný. Vlastně obhajoba loňského prvenství, na kterého koně jste dnes víc sázel, Jasmína anebo Radan? Dneska jsem to měl oba na stejno, doma se jevili stejně. V loni jsme měli stejný pořadí, první Jasmína, druhý Radan, letos to samý.
ale jako svesem se s obouma pěkně. Slaďňanská hala, jak hodně vyhovuje těmto soutěžím? Je menší, ale ten povrch je dobrý, myslím si, že to je tady postavený moc pěkně. Další soutěží, ve které se rozdávaly body do žebříčku zimního jezdeckého poháru Jump and Drive Intertour, byla kategorie dvojspřeží. Zdeněk Jirásek se opět rozhodl nastoupit do závodů ve více kategoriích a absolvoval trať jak s párem, tak se čtyřspřežím. S dvojicí koní Nick a Nero se soutěži dvojspřeží v obou kolech dopustil shodně jen po jedné chybě a nakonec bral seriálové body za čtvrté místo. Stejný model pro účast ve Slatiňanech zvolil i Josef Rouda. Se dvěma ze svých čtyř Lipicánů prošel soutěží dvojspřeží, kde nazbíral po jedné chybě v obou částech závodu a tomu stačilo na celkovou třetí příčku. Podobně jako v jednospřeží, i v párové soutěži se na prvních dvou místech usadil jeden jezdec, a to konkrétně Václav Coufalík. S klisnami Linda a Libie zajel velmi rychlou jízdu, avšak chyby v obou kolech znamenaly druhé místo. S Grácí a Odetou jel také svižně a navíc čistě. Mohl se tak radovat ze zisku plného počtu pohárových bodů a průběžného vedení. Bylo to vážně tak snadné? Tak snadné to není nikdy, jo? Prostě je to vždycky boj, je to o chybičkách, jo? O tom štěstí, však vidíte, že ta chybička dělá rozdíl po tom pěti míst, to není vůbec žádný problém, že? Takže já si myslím, je to všechno o štěstí, jako všetci máme poměrně dobrý koně, jo? A potom jako dá se říct, že bez trenérovky šampiona nic, jo? Prostě, tak je to nějak i o tom, no. Vy jste si připsal poměrně solidní bodový příděl už na Hradišku v rámci prvního kola zimního jezdeckého poháru. Dnes tady je hnedka dvě umístění na prvním a druhém místě. Řeklo by se, že vám ta menší slatiňanská hala víc svědčí? No, to není ani pravda. Jako jezdím v Trojanovici, je větší hala a dovedu tam vyhrát. Spíš myslím, že v Hradišku byl horší povrch, že to hodně klouzalo a ty větší koně jak zaberou, prostě tak to jde do smyku, jo, prostě více ustřelují kužele. Jaká konkurence se dnes sjela tady ve Slatiňanech? 15 párů, to je docela dost. Ta konkurence je vždycky silná, jo, prostě nemůžete podcenit nikoho, že? Je to o štěstí, jako říkám, jo, prostě a konkurenti, ať je to pan Hrouda, jo, prostě všecko jsou konkurenti, kteří umí jezdit, mají dobrý koně, jo, prostě a potom je to, jsou to vteřinky, no. Dříve, než se společně podíváme na kategorii čtyřspřeží, máme pro vás malý kvíz. V královské disciplíně čtyřspřeží si reprezentant Jiří Nesvačil junior musel připadat jako na houpačce. V první jízdě se dostal do vážných potíží v maratonské překážce a nakonec z toho byl nejhorší výkon prvního kola. V druhém kole naopak zajel jízdu ze všech nejlepší. V celkových součtech se umístil jako šestý. Václav Coufalík, který se hned dvakrát představil v soutěži dvojspřeží, zapřáhl své klisny i v této královské kategorii a nevedlo se mu vůbec špatně. Do druhé části přicházel s třetím nejlepším výsledkem, jenže pak přišly dvě chyby a ty ho odsunuli na celkové páté místo. Vítěz minulých závodů v Hradišťku Úsadské Petr Vlašic si tentokrát připsal body za čtvrtou pozici. Obě jeho jízdy byly sice bez chyb, ale ne tak rychlé, aby to stačilo na další tři soupeře. Přesto si po přičtení sedmi bodů do žebříčku stále drží průběžné vedení v zimním jezdeckém poháru. Ono zkrátka tady na této malé hale to není tak jednoduché, tak jak by si každý myslel. Radek má hroznou výhodu, že to je jeho tréninková hala, tak se mu zadařilo, takže v pohodě zajel. Trať byla postavená zkrátka v rámci té malé haly tak, jak to šlo. No a dneska je den, který se nám nedařilo. No. Brzo ráno jsme stávali, dojeli jsme sem, to znamená, že je toho moc, to znamená, že všechno je problém. Jako nejobtížnější nebylo jakoby nic, jo, jako byla ta trať slušná, pěkná, maratonka postavená jedna, to znamená složitá sice, no ale byla, jo. To znamená, že žádný problém. Problém je v nás, to znamená ve mně a v tom, že zkrátka jsem se asi možná nepřipravil tak, jak bych měl. Jedním z jezdců, kteří Petra Vlašice překonali, byl Josef Hrouda. Se čtyřkou sice neprojel trati zcela čistě, ale i po přičtení trestních bodů za chyby na překážkách mu vynesl výsledek třetí místo. Na konto v zimním poháru mu přibylo 8 bodů a posunul se tak na průběžnou druhou příčku.
Jediná žena na startu čtyř přeží, Kateřina Sklenská, se nenechala mužskou konkurenci zastínit. V obou kolech nazbírala po dvou chybách, ale díky rychlosti, jakou tratí projela, se mohla radovat z druhého místa a 9 bodů. Na žebříčku se tak zařadila za 2 právě jmenované vozataje, Petra Vlašice a Josefa Hroudu. Další reprezentant a člen rodiny Nesvačilů Radek nenašel ve Slatiňanské hale přemožitele. Sice se ani on nevyhnul chybám na překážkách, ale v součtu přesto ve výsledkové listině odskočil soupeřům o více jak 10 sekund. Ziskem nejvyššího počtu pohárových bodů se posunul na 4. pozici bodování Jump and Drive Wintertour, kterou sdílí se svým bratrem Jiřím. Já jsem spokojený, koně fungovaly tak, jak měli. To, co jsem po jednom koni chtěl, tak ten koní se lepší, byl k tomu i dobrý výsledek, takže spokojenost. V které části soutěže máte nejlepší pocit? Já si myslím, že v globálu jakoby všechno dobře fungovalo, koně se točili, vytahovali zadní, přední, se nebáli, chodili, kam jsem je poslal, spokojenost. Čím tedy byla dnešní účast jednodušší oproti tomu prvnímu kolu v Hradišku u Sacké? No to nebylo jednodušší, já si myslím, že to bylo obtížnostně stejný, ale trošku jsem ještě pozměnil sestavu a koně se učí a lepší se to. První nebo druhé kolo pro vás bylo tím vydařenějším? Já si myslím, že to druhé kolo bylo lepší, že už jsem to trošku věděl, do čeho jdu. Jaké to je závodit před domácím publikem? Já to nějak neřeším, jestli domácí nebo cizí. Já jezdím, abych jezdil dobře a to publikum se snažím vypouštět. Je to pěkný, ale snažím se to vypustit z hlavy. A co říkáte na skvělou účast? Po druhé v řadě vlastně se účastnilo kategorii 4 přežít 10 soutěžících. No, je to výborný, že 10-4 je nějaká konkurence a budeme doufat, že to bude pokračovat. Jaký bude váš další závodní program? Další závodní program ještě budeme zvažovat, ale myslím si, že budeme jedno soustředění a pak letní sezóna. Jak tedy bude přesně vypadat příprava na tu letní sezonu? Já si myslím, že tak, jak pracujeme teďka, že na tu halu jsme se moc nechystali. Chystáme koně na to, na venkovní sezonu, do lizura, parkourek, maraton, práce pod sedlem a uvidíme, snad to bude takhle fungovat i v letě. A co je tím hlavním cílem? Hlavním cílem je mistrovství Evropy v Cáchách, kvalifikovat se, zúčastnit se a dobře dojet. Také dnes pro vás máme diváckou SMS soutěž o ceny. Již tradičně můžete vyhrát koňský šampon Man & Tail, jehož receptura sice pochází z koňského šamponu, ale určený je především pro lidi. Vítěz navíc od nás obdrží zdarma premium program internetové televize Equity TV na 1 rok, který vám mimo jiné umožní stahovat jednotlivé díly jezdeckého magazínu i dalších publikovaných videí o koních a lidech kolem nich do počítače, tabletu či mobilu. Stačí správně odpovědět na soutěžní otázku, která zní, která kategorie spřežení se nezapočítává do zimního jezdeckého poháru. Za A pony dvoj spřeží nebo za B 4 spřeží. Odpovědi posílejte formou SMS ve tvaru Q mezra odpověď, to znamená Q mezra A nebo Q mezra B na telefonní číslo 900 11 10 do pondělí 9. března 2015 12 hodin. Cena SMS je 10 korun, včetně DPH, a počet SMS z jednoho telefonního čísla není omezen. Zmiňované ceny od nás obdrží autoři SMS se správnou odpovědí, které dorazí jako 10. a 20. v pořadí. Pokud si náhodou nejste jisti se správnou odpovědí, která před malou chvílí zazněla, můžete se na tento pořad podívat ještě jednou, buď při některé z televizních repríz nebo na internetu. Odkazy na všechny díly najdete na adrese www.jezdeckýmagazín.cz. A kam se společně podíváme příště? Opět do Hradíška, kde budeme sledovat třetí parkourové kolo zimního jezdeckého poháru Jump and Drive Winter Tour 2015, který vyvrcholí v březnu v finále v rámci jezdeckého festivalu. Poslední skokové předkolo zimního jezdeckého poháru, které bude předcházet velkému jezdeckému festivalu na výstavišti v Lysé nad Labem, proběhne v sobotu 7. března v Hradištku u Sacké. Jezdci, kteří se na předešlé závody nedostali, nemusí zoufat, jelikož v Lysé nad Labem se bude rozdělovat dvojnásobný bodový příděl. Pokud jim tedy bude sportovní štěstí přát, mohou stále aspirovat na nejvyšší příčky v celém seriálu. Podrobnosti o něm se zájemci dozví na adrese www.jezdeckýpohár.cz. No a pokud vám nevyjde se do Hradištka u Sacké podívat osobně, tak nezapomeňte, že již příští čtvrtek pro vás bude připraven souhrn nejdůležitějších informací v dalším jezdeckém magazínu Equity TV. Tak na viděnou u jeho sledování.
Sponzory jezdeckého magazínu Equi TV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere.